Čau bikery, zdravím z nového dielu Bike Mission. Sme vo veľkom meste v Brne a v tomto zimnom období ideme opäť jazdiť. Mám síce endurový stroj, enduro prilbu a endurový bike, ale dnešný diel vôbec nebude o endure a nebudem tu na to sám. Takže máme dneska špeciálneho hostia, ktorým je tento chlap. Nazdár, Rastio. Čau. Ahoj, ahoj. Vašek Kolár, víťaz majster sveta v triale, niekoľkonásobný, takže väčšinou učím vo videách ja vás ako jazdiť, dneska to bude opačne, dúfam, že mňa Vašek naučí trochu triálu. Nikdy som triál nejazdil, nemám na to ani bike, ale máme rovnaké podmienky, takže vraj sa to dá aj na endure a myslím, že to bude aj celkom sranda, trochu za toho desím, takže poďme sa na to spolu pozrieť. Budeme cti. Díky moc. Jdem na to. Takže pôjdeme pekne od začiatku, keďže s triálom skúsenosti nemám. Tak moja prvá otázka je, čo je úplne najzákladnejšia vec, keď jazdíš triál? Tak ja si myslím, že kompletně všechno se odvíjí od rovnováhy na kole, takže mít dobrý postoj a samozřejmě umět stát na místě, což si myslím, že by měl umět každý biker pro jakoukoliv disciplínu. No a potom jakoby už by se mohlo začít s triálovými prvkama nějakýma, takže třeba odskakování předního kola do stran. Pohyby vlastně zkoušet najprv předné koleso posouvat do stran, potom například zadné, aby se člověk věděl na místě otáčet, hej? V podstatě vlastně jenom přitahuješ vlastně ruce trošku k tělu, ale taháš to jako celým tím tělem. Vlastně, hej. Že nedělám to takhle jakoby rukama, ale celým tělem jdu dozadu, hej. A vlastně takhle si odskakuju na jednu stranu a na druhou. No a potom k tomu můžu přidat i zadní kolo. A vlastně takhle se stáčet na jednu a na druhou stranu. Hej. To jsou takový jako úplný základy, který se pak hodí. Jasne, do další věci. Přesně tak. Toto jsou zrovna ještě také věci, co si myslím, že by som aj dokázal. A aha. Krásně tam vidno, presne, čo si ukazoval, že hýbeš ťažiskom dopredu a dozadu, čo keď učíš začiatočníka, tak robí len trhané pohyby a ten hrudník ostáva vpredu. Je tak, ono třeba i když bys padal k jedné straně, tak vlastně si tam hodíš to kolo, hej. A ono tím se zase jakoby srovnáš. Zachráníš ten pád a zrovnáš. A pak třeba když bys na něco vyskočil nebo tak, tak je samozřejmě opět důležitý se tam třeba zase srovnat, nikdy nic nedělat a nejít do ničeho, dokud prostě na tom kole nejsi dobře srovnaný, protože hodně lidí třeba dělá, že z něčeho zeskakuje a už vlastně nahoře jdou třeba k jedné straně, padají a pak do toho jdou a to je vlastně taky špatně. No? Jasné. To žádná brzda mi tam vadí, to pokušně. Pořád jakoby jdeš jakoby s tím tělem jako tak, mm-hmm. Ale normálně jako víc pracovat, prostě víc jako se normálně jako prostě jakože nebát se prostě jít hodně do těch polů, jakože no jasně, no víc jako přesouvat to těžiště. Ano, no. Super. Já to strašně už prekacuju, pozadu. Prišiel som o bundu, zohriatý som už viac než dosť. Pokračujeme teda tiež ešte stále s rovnováhou na mieste. A Vašek povedal, že dobre sa to trénuje na tom, keď vyskakujete schody s obi dvoma kolesami naraz, hej? Alebo ako, jedno, druhé, jedno, druhé? Zadní, přední, zadní. A treba to vedieť ideálne na obe strany, ale vždycky je vraj jedna, ktorá vám ide lepšie a ktorá horšie, ako keď jazdíte klopenky. Takže ideme vyskúšať, nemám šajnu, ktorá je moja lepšia. A uvidíme, čo je to zač. Takže najprv potrebujem ukážku. Důležité je si přijet k těm schodům co nejblíž. A samozřejmě, jak už jsme říkali na začátku, všechno se odvíjí od rovnováhy, takže si tam dám přední kolo a dohodím to zadní. Ale musím mít hodně nad ty řidítka, když tam hážu to zadní kolo na ten schodek. A když se dostanu do takového rytmu, tak to takhle krásně vyskáču a pak můžu v podstatě i dolů. Ale těch možností, jak ty schody vyjet, je vlastně jako spoustu. Potom jsou to skoky zároveň a tak dál. Takže ono jako člověk může se na těch schodech vyblbnout, ale je to taky druhý level oproti tomu, hej. Než na té rovině. Já nevím, kterou stranu. Jdem toho, čo ty. Dobře. Dobrá volba. Čo najbližšie?
obrovský boj. Ale super. Na první pokus je to dobrý. Hodně lidí dělá to, že vždycky někam hodí třeba přední kolo nebo zadní kolo, ale tělo nechají někde jinde. Vždycky musí to tělo jít zároveň s tím kolem, protože tam, kam dopadne kolo, tam musí jít i tělo, aby jsme se znova dostali jakoby do toho... To ťažisko, aby bylo správně. Přesně tak, přesně tak. Lebo například hned to budete cítit, jak vyzkoušíte schody, ako náhle hodíte predné koleso mimo z tela, tak okamžite vás to hodí naspäť a musíte si dupnúť, alebo odísť, alebo sa proste rozbehnúť. Takže dobrá poznámka a dosť pravdivá. No konečne! Videl som. Ideme ďalej. Poďme sa pozrieť na niečo ďalšie. Ideme na niečo ďalšieho. No, máme tu zítku. Hovoril som Vaškovi, že by som chcel vedieť výsť aj vyššiu, ako je klasický obrubník. A povedal, že tých spôsobov je niekoľko. Samozrejme bunny hop, ale potom je spôsob, že predné, zadné, kedy vlastne hodíte predné hore a potom prenesiete váhu a vyhodíte hore zadné. Ale potom Vašek povedal, že je ďalších veľa spôsobov, napríklad vyskočiť bunny hopom do zadného a ostať rovno na zadnom, to je už čisto trialový prvok, alebo vyskočiť, keď je niečo vysoké, že nechať iba predné hore a potom doskočiť však. Taky. Hej, nebo takže... rovnou do předního z bunny hop. Těch stylů je strašně moc, ale každopádně tady si vyzkoušíme teď ten, nebo ty si vyzkoušíš, ten nejjednodušší a to je vlastně, že se k tomu rozjedu, můžu to zvedat buď jak kdyby zvedám kolo jak do manuálu, anebo ze šlapání, že si přijedu a zvednu to vlastně jako šlapáním to přední kolo. A je důležité ho dávat co nejvíc takhle k té hraně, protože když ho dám někam sem, tak potom většině lidem se stává, že už do toho narazí převodníkem dřív, než se odrazí tím. Přesně tak. Takže se snažím dávat to přední kolo co nejblíž jakoby k té hrance a pak vlastně mám ten čas na to se připravit na ten skok toho zadního kola. A vlastně, jak takhle jedu, tak jdu vlastně v kolenách dolů a pak musím cuknout pořádně nad řídítka a přitáhnout zadní kolo k sobě, skrčit kolena. A vlastně tím švihovým pohybem vlastně tam vyhodím to zadní kolo, tím, že jdu nad ty řidítka. Mm-hmm. Hej. Jdeš na to. Tak jo. Pěkně. No, ještě bych som k tomu povedal minimálně jednu dobrou poznámku, že táto vec je sice trialová, ale bežně ju využijete na hociakom traili, keď je hociaký vyšší koreň, dáte cez něho predne a takto môžete krásne naň vyhodiť zadné, aby vám to neprešmyklo, neprehrablo a tak ďalej. Takže dá sa to uplatniť aj na trailoch, nielen keď jazdíte v meste alebo takéto niečo podobné. Tak, ďalší trialový prvok, ktorý mi nie je moc známy, teda je mi známy, ale nikdy som ho neskúšal, je extrémne dôležitý. V podstate skákaní po zadním kole, nebo minimálne mi na tom zadním kole nejakou istotu a udržet sa na ňom, aby sme mohli třeba z niečoho seskočiť dolů nebo přeskočiť nieco a tak dál. Takže... No, čo je základ? Základ je spraviť. Základ je proste jezdiť jako dobře na zadním kole, si myslím. U mňa dobře výlí. Výlí a manuál, furt vám to hovorím. Aby ses prostě na tom zadním kole cítil jako dobře, protože jakmile nemáš jistotu na tom zadním, tak zase opět jsou na zadním, padám do strany a hned spadnu na bok. Takhle třeba padáš, ale umíš to prostě na tom zadním kole nějak vyvážit. A je to super to trénovat do mírného kopečka, což my tady zrovna máme. A přeskočíme to výlí, protože to umíš, tak zkusíme takový jakoby pošlapy jenom do kopce. Předtím, než budeme skákat, je důležité se naučit dobře pouštět tu brzdu, takže vždycky jakoby postavím se, přišlápnu si, jdu hodně těžištěm dozadu, jsem na zadním kole, pustím brzdu, pošlápnu, nechám si to přední kolo trošku padat, pošlápnu, tím si to tak zase jakoby dostanu zase do té pozice, kde to chci mít. No a prostě jenom si to správně korigovat tou brzdou. Je to v pohodě, jenom prostě si na to přijít. Mělo by to vypadat takhle, že vlastně vždycky pošlápnu, víš, nechám si spadnout to přední kolo.
a takovýhle pohyby. A pak vlastně se na tom zadním kole cítím komfortně a je to v cajku. No, ale dobrý. A few minutes later. No. Brzda. Milión vecí a vôbec nezáleží na tom, či sa bicyklujem 15 rokov. Cítim sa jak amatér, ale super, je super to vidieť. Akože to je fakt paráda. A ako, myslím, že minimálne kým bude takéto počasie, mám čo trénovať. Tak dáme si tady poslední triček, ktorý zadám Rastiovi. Veľká výzva. Vypadá to docela dobře. 108 jde endo. Vypadá to takhle a zajímá mě, jestli to dáš. Jo. Sprvej. Prečo hneď sprvej? Ej! Ej! Wow. Zjazdár na strite. Sprvej, to bol pekný. Tak toto je masakrý. Ďakujem. Ale říkám. Asi sa blížime ku koncu. Chcelo by to určite viac ako jeden deň. Asi jazdíš častejšie ako... Alebo už to sa dlhšie ako jeden deň, dúfam. To tréningu, no. Za dva dny som sa naučil. Zajtra to budem vedieť aj ja. Myslím, že je to super vidieť aj niečo iné ako stále iba zjazda enduro. Najvyššie, keď je počasie, aké je. Takže myslím, že bolo super si to spestriť takto. Takouto hviezdou ako je Vašek a myslím, že sa vám určite veci budú páčiť, takže dajte vedieť, čo sa vám páčilo najviac, po prípade či niečo z týchto vecí ovládate aj vy. Určite si tady přes zimu nejaký z týchto vecí vyskúšejte, je to zaujímavý. A ja Rastiovi moc ďakujem za pozvání do dnešného videa. Bylo to superový den a ja Rastě taky mega samozrejme respektuju za to, jak jezdí v downhillu, pretože jezdiť závody je prostě něco úplne iného, než sa jenom tak vozit pro radost. Je to makačka a není to jenom tak a tím, že oba celý život závodíme, tak o tom něco víme a jsem rád, že jsme se poznali. Díky moc a ať se ti daří, kámo. Díky moc. Ahojte. Ahoj.